všechny a dneska tady mám speciálního hosta. Pojď do kamery. Lea. A jestli mě znáte, tak já jsem Adela. Leo, a vysvětli dneska, co tady máme za video. Máme tady, kdo sní nejdřív čokoládu. A hádejte, jaká to je čokoláda. Neříkej to. Je to, to Milka! A je to fakt dobrá. A vevnitř jsou oříšaný vlaský oříšky a je tam je tam karamel, banán a vanilka. Den. A tady to je čokoláda. Večer, den, večer, den, večer. A ještě se nás běží to lampičku. Máme tady hezkou lampičku. Elzu. To není Elza. To má. Tak ty se žele... Máme Elzu. No, tak ty se žele malinký miminko už o tom. A to je máme, nemáme i to. A ne, je to Milka. Počkej, já musím dělat světlo, aby na nás bylo tak. A! Počkej! A obrovský a podrobisku. A měřící polka, počkej. To není ale pravítko, ty mou říci. To je pravítko, kapesníky a tušku. A dneska nebude taková jen challenge. Na kapesník a bylo jsou na stůl, počkej. Nebo jo, tady to budeme potřebovat. Nestává nic, to. Ale to je roztrhané, ty debile. Nech ho vyhoď. Nech ho sem. To je moje, ty si mám. A u každýho uděláme step. Já tady nemám místo. Každý asi uděláme takhle. Pej, to mi vadí. Na to dám kůličku. Tady co tam uděláš? Protože bude po koskách. Kolikoliv budeme mít kosek. Ludka, ty jsi špatně, já jsem na tebe udělala prank. Kdo to s ní nepomalej jsem? Kdo to s ní nejpomalejš? Nevím. Tak to ale potom. Asi se natáčíme nový prank. Na ní. Na co tvůj... kamarádku. Hnusnou. To není moje kamarádka, ale ona se mě našla sama, ty debile. Bela, jej. Bela, debilní Bel. No, už se svoje nebaví. Jej. No, no a navíc si ještě vymyslela to jméno. A ty tam takový ty dubky tam dělej. A já rovná jsem rozbalit tu čokoládu. Já, to miluju. Každej si vezme, kolik čokolády chce. Ne, ty máš... Ale nech mi tak jo. Počkej, ještě si každý dáme, že čokoládu miluju. Takže mě dej ještě dvě, pak... No, mám akorát tři. Zbytek čuskovejte. Já to mám na večer vždycky. Tak, a vy nám to odstartujete. Kdo to s ní nejde? Ne, první se dejte do puse. Jednu. Hotovo. Ne. Ne! Musíš po zkouškách. Po zkouškách, takhle. Ještě tři dám, protože jsi se snědla. Já dám čokolády. Ale
A saj to sníš. Hotovo. A musíš mi tu péči soukaž. Na zube tady máš. Ty taky. A je tu vyrovnaný. To já už to jen cucám. Já už jsem hotová. Už dávno. Nemám. Takže jsem první. Já tě ještě. Že jsi druhá. Ještě ti to spopala. Já si nechám to stejnou brůzek. Můžu? Ne, teď to jenom bude tak. A ty teda až mě. Ok. Malou. Jako voda. Ok, tady je nic z toho. Chci ulomit. No tak dělej. Jsem to stydla. A jsem takhle měla. Musí to otevřít, ale celý tím by bylo. Nic nebudu ukázat. Je to fakt hezká. Já, tak.